Chceš jít dál? Ne, ne, jdu. A proč ne? Nestám lehce. Co bojíš? Já. A čeho? Nevím. Ježiš, tady to se kaplo. Se lekl. Jak to kaplo? Co to je za kabel? Jdeme tu na nás, když jdem. To ale projdem. Jo, to jsme tady. Tak pojď. To možná projdem. Když bude taková, musí se toho držet, ale... Jo. Jo, tady jsou ty schody nahoru, že? Jo. To natočím. To asi třešně nějaká zajímavá. To nechce zaostřovat úplně, vůbec zaostřuje. Odkud teče ta voda? Ze střechy, že? To se tam asi drží. Tady ten výhled na tu přehradu, to vypadá úplně hezky, studna. Tady si někdo udělal posec. Hezky. Asi nějaký bezděk. Že, Domi? No a tady to. Tady to vypadá, že se to každou chvilku propadne dolů, že? Jak je to tenké. Nejde vidět. Skrz.
tam další dvěra. Aha. No, a to je jak křupa úplně. To je nějaký žebřík nahoru. A tam už nejdeme. Ne. Chceš tam jít? Ukaž. Předělala. A on je takový zhnilý. Tam jenom nakouknu. Nakouknu jenom kamerou, protože já to stejně nevidím. Už jdu dolů. Co to tam křupla v tom lese? Někdo je? To je díra. Tak tam šlapeš, ať se nepřebořím. Se nezdá, ale to je docela vysoko, že? No, tak jdeme dolů. Ty to taky vypadá nějak propadle. Barabezna. Aha. Tak se můžeme probořit kdykoliv dolů, dívej na to. Tady.